to ty se jako doma úplně zvrátíš, jo, na ty silnici, nebo to nějaký trik? No, takhle. Fakt, takhle jo? Po 3/4 roce úsilího a zkoumáního a zkoušeního už se mi podařilo, že jezdím po zadním kole. Z druhé strany. To vypadá teda hrůzo strašně. Ty normálně, jak to teda to číslo uděláš? Zvednu motorku na zadní, ale nedržím to na zadním kole akcelerací motoru, ale převrátím to za ten mrtvý bod na druhou stranu a vlastně jdu po zadním kole přes zadní brzdu. Tohle setkání se odehrálo před 8 lety v Unhošti, kde Pavel Hanzlík žil i se svou ženou Janou. Oba spojovalo mnoho věcí, třeba i vášeň pro rychlé a silné motocykly. Tenkrát se Pavel chystal k tomu, aby na exhibici v Chlumci nad Cidlinou předvedl něco u nás dosud nevídaného. Chtěl se pokusit o to, aby v plné rychlosti zvrátil motocykl nazad, až takzvaně za mrtvý úhel. To mě nejvíc baví úplně něčím nějakým extrémním ježdění šokovat lidi. Jo. Takže čím větší šok připravím, tak tím mám lepší z toho požitek. Na první pohled možná trochu frajer. Kdo ale Pavla poznal blíže, věděl, že jeho motivace má mnohem větší rozměr. Měl své sny a uměl za nimi jít. Bavil ho překonávat hranice lidských možností. Motocykl mu dával pocit svobody a volnosti. Tak tady je tvoje království. No, tady ladím motor. No, je to postavený, je to trošku předělaná Suzuki. 1100 převrtaná na 1200. A je tam zvednutý výkon, prostě má to 178 koní. A 230 kg to váží. Bylo mu 13, když si usmyslel, že se stane motocyklovým kaskadérem. Nebylo mu ještě 30 a stal se profesionálem. Byl vytrvalý, měl vůli. On si něco vymyslí. Z mýho pohledu úplnou jako blbost, jak si vymyslel to ježdění po té hrazdě. Já říkám to, ale to nepůjde, to se budeš válet nebo to. A on to jako tak dlouho zkouší, mezi tím se teda i válí trošku, až to prostě dotáhne do té dokonalosti, že si dovede poručit a tu věc, kterou jako vymyslí, že ji vůbec dotáhne do konce, že třeba řekne, že neřekne v půlce, to nejde, to prostě je složitý, nebo to. Motocyklový závodník Ondřej Lelek patřil mezi nejbližší Pavlovi kamarády. Kdo mohl tušit, že na oba čeká tolik tragický osud? Nejlepší je, když ty lidi tomu trochu rozumějí, motorkám, a v životě to neviděli. Tenhle ten způsob ježdění, tak ty reakce jsou nejlepší, no, jako to nejvíc šokuje. Tenkrát, když se připravoval na chlumeckou exhibici, věděl, že se pokusí o něco, co ve světě zvládli dosud pouze 3 kaskadéři. Věděl také, že stačí sebemenší chyba a může to být jeho poslední jízda. Ostatně bylo tomu teprve několik málo týdnů, když se mu nepovedlo jedno vystoupení v Českých Budějovicích. Bral to se svým typickým humorem. Tak to jsem jí podřel minule, jak jsem to hodil tlamu při závodech. Ty spadnul, jo? To přehodil. Tak jsem měl normálně po plexi. V Chlumci nad Cidlinou si nechal na záda a do přilby namontovat kamery, aby v zápětí předvedl to, co na chvíli zastavilo divákům dech. Překonal fyzikální zákony, překonal sebe. Jak? Dokonale připraveným strojem, jezdeckým mistrovstvím a také tím, že dokázal jako ostatně vždycky potlačit strach. Strach asi každý má. Vevnitř, nebo možná někdo navenek. Ten, kdo ho má navenek, tak ten asi nebude jezdit na motorce. Když budu mít strach, tak nebudu zkoušet zvrhnout motorku za mrtvej úhel, protože budu mít strach z toho, že z toho spadnu. Že? A když ten strach budu umět potlačit, tak to budu zkoušet, pak z toho spadnu párkrát, no a pak se to naučím. 8 let po natočení naší reportáže Ondra Lelek zahyne. Na motocyklu na silnici u Panenského Týnce. Stane se tak vinou nepozorného řidiče nákladňáku. Kaskadérský kousek, který tehdy v Chlumci nad Cidlinou předvedl, katapultoval Pavla Hanzlíka do světa. Odjíždí na vlastní pěst za moře, šokuje diváky v Los Angeles a později i v Mexiku. Stává se filmovým kaskadérem, vystupuje v hollywoodských filmech, plní další své sny. S motocyklovou partnerkou na tandemu vyvine při jízdě na zadním kole rychlost 212 km v hodině, což je světový rekord. Překonává i rekordy další. Žije naplno, jako by podvědomě cítil, že nemá moc času. Nenapadá tě, že by se třeba mohl zabít nebo zranit těžce? Tak napadá, no, ale co s tím? Pavlovi další sny přerušila sobota 20. září 2008. Pouhé 2 měsíce po smrti Ondřeje Lelka. Zdánlivě banální motocyklová show. A zrovna v Českých Budějovicích, kde před 8 lety Pavel tak unikl smrti. Jak moc dokáže být osud krutý? Pavel byl prostě z lidí, kteří nechybují, kteří nepadají.
A že zrovna jeden jediný pád, který přijde po mnoha letech, skončí takhle, že se zastaví o nějakou překážku a způsobí mu to smrt, to bych opravdu nečekal. Takže smířil se s tím velmi těžko. Rychle žil, rychle zemřel. Bylo mu 39 let. Nechal tu ženu, malou dcerku, spoustu kamarádů a tisíce obdivovatelů po celém světě. Ti se s jeho náhlým odchodem nikdy nesmíří. To i přesto, že Pavel Hanzlík, pokud tedy existuje vyšší spravedlnost, odešel rovnou do motorkářského nebe.